Pečo a sniny, právě se nacházíme venku, ať je to autentický, já nevím, jestli vidíte ten kous, jak si mi valí jakoby od huby, to znamená, že máme mínus, plus máme nasněžíno, za mnou můžeme to vidět mýho kámoše Stroma, který jakoby už jako dostal bílej plášť, jak by se řekl. Lidi, v dnešním videu, jak už vlastně z názvu Tvenk doumí číst, pro tebe frýsku, to je tam napsaný, 3 tipy pro nejlepší vánoční dárky, takže to je to video vlastně pro všechny, ty, kteří ještě nemají dárky, což jsem já, protože já jsem vždycky takový ten opožděný, jo, lidi, ty dárky si kupují buď den před Vánocem, jak jsem to vždycky dělal já, nebo pár dní, jako teďkonc nejspíš vy, pokud budete koukat na to video. Najdete tam tipy jak pro kluky, tak pro holky, takže tam je v podstatě to narvaný, jo, najdete tam úplně všechno a lidi, ne, že to uděláte klasicky, že prostě den před Vánocem začnete zmatkovat, zjistíte, že všechny obchody mají zavřeno, že je svátek a že to totálně v prdeli a že půjdete do kuchyně, zabalíte tam nějaký kus ovoce do vánočního papíru a myslíte si, že je pošéfeno. Máte tady rovnou první věc a to je voňavka. Potěší to každý, ať jste kluk nebo holka, pro ty, kteří chtějí vonět nějak jakoby, dejme tomu ve společnosti, být jako cítit, jako hele jo, tenhle kluk voní dobře nebo tahle ta holka, to je fakt dobrý. Mám tady parfémy pro holku a pro kluka, je to vlastně z webu krásnevunie.cz, kdy vlastně se jedná o kvalitní španělský parfémovaný vody, které jsou asi nejlíp dostupný, co se týče ceny. Lidi, sami to používáme s přítelkyní, je to luxusní, drží to celý den, protože sami to znáte, jdete prostě třeba do DMka, koupíte si nějakou voňavku, myslíte si, že na tom je prostě znak Lamborghini, že oh, ty vole, to bude luxus jak hovado. Až na to, že to Lamborghini samozřejmě nikdo nemá, tak se tím navoníte a v půlce dne zjistíte, OK, vyprchalo to, co budu dělat? No nic, jsi nahranej, kluku. Takže proto jen z ty vůně, já to používám furt. Jestli si nejste jistý, jaký vůně by mohly být vůně dobře, tak si můžete objednat třeba vzorky, akorát, že vám k Vánocům doporučuji asi si objednat už přímo asi tu vůně. Jo. To peckový je, že ta pánská, třeba konkrétně tahle, voní jak od Hugo Boss, takže to já mám nejradši, to já používám asi jenom od týhle značky. A ta dámská, ta voní jak od Coco Chanel, Mademoiselle, já nevím, jestli to znáte, jestli to používáte. Každopádně, o co jde, jo? Lidi, tady se platí za to, že vlastně se navoníte a voníte, jo? Neplatí se za tu značku, nebo za nějaký obaly luxusní, nebo takhle. Tady jde vyloženě o to, že jo, když dáte 2000 za parfém, tak za co to vyhodíte? No za tu značku a za ten obal, aby to hezky padalo. Ale lidi, upřímně řečeno, myslíte, že to vypadá blbě? Vás suprově, ty vole. Mimochodem, ta dámská vypadá fakt dámsky, jo? Je to růžová taková voda a 200 ml, lidi? To mám vydřít celý rok, protože já jsem měl 150 a už to používám rok a půl a furt nic a to se s tím voním třeba dvakrát denně a pohoda. Co jsem chtěl říct, jsou lidi, kteří na ty vůně kašlou, kteří prostě jdou do klubu, cítíte to z nich, prostě smrdíte, jak Tomáš Lukáš po náročném tréninku nohou, který ve finále v podstatě ani necvičí. A proč? Protože v klubu nejsou vidět. Pak samozřejmě ten vtip je v tom, že se vás lidi budou v klubu ptát, kde jste si koupili tenhle cibulový deodorant, protože smrdíte spoceně. V jakých potravinách jste to pořídili. Tím bych uzavřel první produkt, doporučuji voňavky, jdeme na druhý. Druhá věc, kterou určitě doporučuji, pokud chcete potěšit svoji přítelkyni nebo rodiče, mámu, tak je to vlasy, lidi, vlasová kosmetika, sami to znáte, holky furt řeší, jestli tam padají, že jo, ty vlasy nebo takhle. Objevil jsem zajímavý produkt od řady Hairburst, jo, mají spoustu těch věcí, co existuje na vlasy, konkrétně tady. Mám šampon a kondicionér, vlastně avokádo, kokos a vlastně ty jejich produkty si vyznačují tím, že mají v sobě spoustu vitamínů. Mají v sobě přesně ty vitamíny, které potřebujete, aby to vyživilo vaše vlasy. Jo, to, že sníte řízek a pak to zapijete a dáte si kremroly a do toho poprosíte dát nějaký pádek, to je sice hezký, že to chutná dobře, ale vaše vlasy to jako nějak nevylepší. Pokud nechcete dávat někomu šampon nebo kondicionér, tak existují přímo jenom vitamíny na vlasy, prostě klasická výživa. A já to radši tady přečtu, protože to fakt hodně, co všechno to s těma vlasama dělá. Lidi, to můžete pak hodit na mé tý holce, pokud jí to dáte mé přednášku o tom. Že jenom to vyživí ty vlasy zevnitř. Rostou silnějc a rychlejc, což je dobrá věc, pokud třeba vaše holka se šla zrovna ostříhat k nějakému místnímu barbru nebo nějakému pouličnímu inženýrovi a prostě ten kadeřník to zkrátil až moc. Tak co uděláte? Jasná volba. A hlavně proti poškození vlasů. Máte tam vitamíny A, B, C, D, kyselinu listovou. Kdyby vás tomu zajímalo víc, určitě si to přečtěte na jejich webu herbars.cz. Tam to máte spoustu, ještě takový pěkný vitamíny ve tvaru srdíčka, takže pokud někoho máte fakt rád a chcete mu dát vitamíny na vlasy, dobrá volba. Teď nedávno jedna holka si objednávala z AliExpressu takovou tu čínskou vlasovou kosmetiku
Byl to nějaký prostě luxusní čínský šampon s výtažkem z bambusu. Ty vlasové produkty z té Číny, ty jsou dělaný na ty tvrdý vietnamský žíně. Vietnamci, co na to díváte, sami to znáte, máte tvrdý vlasy jak blázen a to jen tak nic nerozhodí, samozřejmě, že jo. Takže ona si měla ty jemný vlasy, prostě si tím umyla palici tím čínským přípravkem, nějaký sajrajt prostě ze zahraničí, mají slezly vlasy přes noc. Proto určitě doporučuji, kouknete se na ten web, kde je to ověřený a máte spoustu fotek holek, jak to vypadalo před a po, když to měsíc používali tu kůru, takže já si myslím, že je to ověřený. Takže za mě dobrá volba, pokud chcete holku potěšit. Jdeme na třetí produkt. Máme tady třetí produkt, což je asi spíš pro kluky, ale samozřejmě, asi holky se v tom najdou. Jedná se o reprák, je to vlastně od značky Nice Boy, anebo sluchátka, tak si můžete vybrat, že jo, tak jako nevíte, co dám k synovi k Vánocům, ty vole, to je v prdeli, ty vole. Všechny počítačové hry už má, kompa taky má, nechci vyhazovat peníze, co udělám? Jdu na web Nice Boy, koupím buď přenosný repráček, takže ve třídě může dělat pořádný bordel, jo, je to bezdrátový, nabijete to a můžete s tím běhat třeba po lese, můžete tam pouštět písničky. To dobrý je, že ty věci jsou prostě bezdrátový, neřeší nějaký debilní kabely. Konkrétně třeba tady u těch sluchátek Nice Boy, když já tady třeba ten reprák tak odložím. Mimochodem to je střední třída, je to Soundtube, to znamená, že tam ještě na tom Nice Boy máte ještě větší repráček, ten hraje fakt jako solidně, to se mi, ten zvuk se mi fakt líbí a to je prostě střední třída, co byste chtěli za litra. Mně se ten zvuk líbí, do koupelny ideální, pokud chcete prostě moje zatančit třeba ve vaně, ale lidi, hlavně si nerozbijte držkou toho. Tady u těch sluchátek, mně se tam líbí to, že takhle lidi, až budu mít v pohodě tu nohu, sami víte, metalák mi tam skočil, že mám trochu pochroumanou, měl jsem zlomený stehno, není to prdel. Každopádně až budu v klidu, bude se chodit do fitka, naložím si tam pořádnou raketu a hlavně budu používat ten si bezdrátový sluchátka, protože ty kabely mi hrozně vadily. Já jsem třeba jel jednoručky, jo, zamotalo se to tam, jo, jsem si vyroval sluchátka, že jo, telefon, křuplo to. Takže ty bezdrátový sáte kolem krku a neřešíte, jo, přes bluetoothko, máte to nabitý, vydrží to myslím, že 6 až 8 hodin, takže i kdybyste jeli nějakou dalekou cestu někam ve vlaku, prostě do Německa si nakoupit nějaký hadry, dáte sluchátka a neřešíte. Krátký předpříběh, co se stalo jednomu klukovi, který používá drátový sluchátka, takový ty s tím fakt 4-metrovým tím kabelem, že si myslel kluk, že bude hrozný frajer, čím delší kabel, že jo, tím lepší. Každopádně Tomáš Lukáš trénoval jednoho klienta, šel mu do fitka, že jo, tak on nějak neuhlídal, že jo, že řekl, hele, ten klient chce prostě leg press, já nohy tím pádem nepodporuju, nebudu hlídat. Že frajer si prostě naložil neskutečný sajrajt na leg pressu. Lidi, to jste nedělali, takový dělo, co měl naložený kotouče, mu to přetejkalo. Měl sluchátka, on si to nevšiml, že jak mu tam hráli ty Rammsteini, tak se mu ten drát zamotal do kotouče. Mé frajer, že ho zabral prostě nohu leg press, že ho, a to vyšoup nahoru, tak mu to skoro urval hlavu tomu klukovi, protože to byly takový ty sluchátka, jak má to přidělaný na ty uši, že mé frajer byl skoro bez uší, týden neslyšel, musí jít i jinak ušnímu. A jak se leknul, že ho, protože ty co to je za ránu, ty jo, jak se leknul, mu ten leg press spadl na nohy a přelámalo mu to hnáty tomu klukovi. Takže to je jasný příklad, jak to nedělat, samozřejmě. Vy dokončil příběh, teď se soudí nějak s Tomášem Lukášem za to, že ho neuhlídal a Lupetův argument je takovej, že prostě na co je nohy, ty v klubu stejně nejsou vidět, ty jsou pod stolem. Ač teda tohle to úplně nechápu, tenhle výrok. Já bych to tímhle zakončil, slyšeli jste tři asi nejlepší tipy na dárky, myslím, že neuděláte žádnou chybu, mrkněte se do popisu, tam jsou všechny tři weby a máme si to prolustrujte, třeba tam něco najdete a určitě asi rada taková všem, stihnete to do Vánoc, pokud to objednáte do čtvrtka. Zkuste nejlíp do středy, ale čtvrtek je takový hraniční termín, OK, objednám to ve středu nejpozději, přijde to do Vánoc, stihnu to dát pod stromeček. Nenechávajte to na poslední den, protože budete volat do těch kurýrních služeb, tak tam vás akorát tak vyfakujou a pošlou vám takový to hovno zabalený, jestli to znáte z té zoologický. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a akorát tak jenom přemýšlím. Já bych měl ještě někomu udělat radost, komu dám vánoční dárek, lidi musí mi poradit. Já bych chtěl hrozně potěšit Frýskuta, že jo, jak jsme ho disili v těch videích toho klučinu ušatýho. Tak co bych mu měl dát k Vánocům? Můj osobní tip je takovej, že buď mu dám vejfuk, jo, ke skútru, ať konečně ten kluk může jezdit, jenže tam je prostě jediný problém, že ten kluk nemá řidičák a řidičák mu prostě dát nemůžu. Tak mi dole v komentářích mě napište, co byste nejlíp jako dárek dali Frýskutovi. Nejvtipnější odpověď ode mě vyhraje jednu z těch věcí, co tady ukazoval. Nejspíš asi buď sluchátka nebo ten reprák, myslím, že to je docela sranda. A pište to tam, originální odpověď beru a na YouTube vás mají z kontaktu do zpráv. Tak jo, jsme venku, udělali jsme menší střih a co by to bylo za zakončení videa, když bych jenom řekl jakoby čus, uvidíme se třeba na Silvestra. Lidi, my už si Silvestru uděláme teď, vánoční video zakončíme tak, jak se má a Andy má obrovský kompakt. Lidi, zbyla nám ještě pyrotechnika z obchodu Profi Kompakty, kdy máme takový menší kompakt, který tady jdem odpálit. Jako, jsme na poli, lidi, nejsme u skuta před brákem, jsme na poli, takže všechno je safe a
užijte si to, kdybyste vy ještě neměli pyrotechniku, kudně se do popisu, jejich e-shop tam máte taky. Tak jo, jdeme ten bullshit odpálit. Jo, jsem tady mega blízko toho, vole. Ty vole, handy, vole. Tak tomuhle říkám slušný firework. Pokud bych chtěl odpálit stejný kompakt, tak mám pocit, že tenhle se jmenuje SpongeBob. Jo teda, co jo, Bubble. Tak jo, my se uvidíme příště videa, nezapomeňte dát like, pokud se vám tohle video líbilo a my se uvidíme příště, až zatím, čau!